Takže, ahoj, vítám vás u dnešního dalšího videa na hru Minecraft. Dnes jsem tady s Kubou a s Martym. Čau. Čaute. A dnes hrajeme na serveru Stylecraft a dneska budeme hrát Annihilation. Takže my už hrajeme, už jsme si natěžili nějaké jídlo a teď asi budeme těžit železo. Jirko, tak počkej na nás. Jo, pojďte sem. Martine, pojď dolů. Jo, já jsem těžil dřevo. Jo, tady je uhlí, tak počkejte. Pojďte za mnou. Uhlí nemoc. Martine, pojď, tady tou bránou prolez. Já nevím, kde jste. Tady, otoč se dozadu. Tady. No, tady. No pojď, tady je železo. Počkej, tak já si napřed natěžím kamení. Já taky nejdřív kamene, abych si mohl udělat meče. No, Pojďte nejdřív, teda ne meče. No taky krumpáč kamene, já si napřed udělám kameny krumpáč a teprve pak budu kopat s tím kamenem železo. Tak já už jich mám snad dost. Tak já jdu teda do toho, já jdu normálně do toho našeho Nexusu. Ježíš, kam jsem se to dostal, ty vole. Kubo, kolik už máš železa? 0. Já si teprve musím udělat meče. Tady je crafting. Já vím. Tak už mám krumpáč. Jak se to vyrábí vůbec, no? Dáš si do prostředka 2 tyčky a na to dáš, to. A na to dáš 3. Martin ještě není takovej znalec v Minecraftu zatím ještě. No. No, ale kde jsou ty tyčky? No to, počkej, já ti hodím. Martine, hodím ti. Jo, nechaj vysaď. Tady. Spadlo ti? Jo, no, to jsem mít. Máš já? A. Já jsem tě sebral. Máš já? Zase jsem tě sebral. Ne, už je máš. Ne, nemám. Zombík, hoš. Jo, to není zombík, sorry. To byl jenom nějaký. Ne, Kubo, nemám. Seber si je, teď už jsem tě vyhodil. To bylo? Máš já? Já nevím, kam jsem je hodil. Ty vole, teď je hodím. Jo, už dobrý. No, ty vole. Pak to musíme jít přepálit ještě. Jinak, tady to video bude mít asi tak hodinu, protože ten Annihilation je dlouhý. Kolik máš takovou železa? Kolik máš železa? Já mám teprve 24. Teprve, já mám 6. Bacha hoši, kdyby na nás někdo zaútočil. Jo. Nic není. Jak hrajeme za modrý. Jo, jsme vlastně v Blue Nexusu. Jak se vyrábí, ty vole. Ty vole, do prostředního dáš 2. Ukaž, no, takhle, dobrý, už vím. A jinak, kdybyste měli zájem hrát na tady tom serveru, tak určitě bude IP adresa v popisku videa. A chtěli bychom vám ještě jednou poděkovat za to video, jak se vám líbilo hodně docela. A na to shlédnutí těch 109 shlédnutí, kolik tam teď je. A to je úplně úžasný. Tak tady už jsem zase. Já jich mám zatím 12 železa, no, mě to nějak netěží nějak rychle. Natěžíme se a pak na ně půjdeme, ne, Jirko? No já se pak ještě skočím pro nějaký diamanty. Kubo, vyrob mi to. Ten Martin.
Hodím ti ho, jo? Mhm, Hazím. dobré. Máš ho? Martine, to jsi si ještě furt neudělal ten krumpáč. Já, Teď jsem ho udělal. Já už mám totiž skoro natěžený stak železa, jo. Ano, já mám zatím jenom 16. Tak. Jsme teda ve fázi 1. Ne, už ve 2. Už ve 2, jo. To jde rychle celkem dneska. No tak už máme 10 minut odehranej. Tak. Tak Jirko, já jich mám 21, tak pojď. Už to bude stačit jen podle mě na brnění Tak a na ještě tohle dám. chvíli počkejte. já to železo moc nemám, no. Hej, tak ještě Jo, těžte železo a já skočím pro Já jdu na uhlí, jo. dřevo. Tak zapálíme dřevem, Jirko. Já mám dřevo dost. Tak jo, Kubo, No, tak ty těž potřebuji. dřevo. Už moc ráno, já dřeva. Ty vole. No, to bude stačit, no, toho dřeva za stůl taky nepotřebujeme. Já jsem dřeva, ale... Jinak ty nejlepší se musí hrát na 1.7.9. No, tady na tom serveru. Tady na teď. Prostě na jakoukoliv verzi 1.7. Jirko, No, kde seš? Vy jste ještě na tom železu. ne, já Ne. ještě těžím uhlí. Má dřevo. Tak pojďte, já to jdu, tak já už to dám vypálovat, ne? Jo. Já tě dám Kubo, když tak dřevo. Jo, já mám. Ok. No tak já dělám to železo teda tím pádem. Jaký? Co mám? Tak tady máme tu pec, dáme dřevo. Chceš to železo? A železo. Tak už se nám to vypaluje. Jirko, to od toho můžu odejít a pak si sem akorát přijít pro výrobek, ne? Jo. A já se taky to vypaluju. Tak já teď počkám, až se mi to vypálí, udělám si brnění a skočím si asi na diamanty, hoší. Skočíme společně. Jo, to a nechám ty taky nás vypalovat. víš, když tak. No, teď jo. Já si udělám i meče všechno, aby jsme měli, víš co? No ti stačí jeden. Hlavně si udělejte meč a krumpáč, no. Možná ani ten meč tolik. Železný krumpáč si hlavně udělejte. No, teď jo. Já už mám 4, tak to už můžu krumpáča. Tady je crafting table. Hop. Už mám železný krumpáč. Jinak jsme se rozhodli, no, protože budeme točit ten Minecraft, no. Ale tady mám to modrý. Jo, to nic. No jinak Minecraft by mohl vycházet třeba v každou neděli, no. Každou neděli by mohl vycházet. Asi jdu dělat meč děláte? Já ještě Děláš si čekám. meč, Jirko, nebo ne? Já ještě čekám. Si pak akorát udělám brnění. Wow, spadla mi tobě 2 tyčky. Spadly ti tyčky. A to jsi sebral. Tak si když tak udělej, jdi do crafting table a tam je uděláš. Mám 6, dělej, tyvo, to než se vypálí. Zatím 14 minut, no, trvá ten animation. Já No, takže ještě teďka. čekám, až se mi to vypálí. Ale ty, jestli tady počkáte, tak já jenom doběhnu omrknout situaci u diamantů, jo. Ne. Jo. Já tě dám Kubo, když tak dřevo. Jo, já mám. Ok. No tak já dělám to železo teda tím pádem. Jaký? Co mám? Tak tady máme tu pec, dáme dřevo. Chceš to železo? A železo. Tak už se nám to vypaluje. Jirko, to od toho můžu odejít a pak si sem akorát přijít pro výrobek, ne? Jo.
se taky to vypaluju. Tak já teď počkám, až se mi to vypálí, udělám si brnění a skočím si asi na diamanty, hoší. Skočíme společně. Jo, to a nechám ty taky nás víš, vypalovat. když tak. No viděl. Já si udělám i meče všechno, aby jsme měli, víš co? No ti stačí jeden. Hlavně si udělejte meč a krumpáč, no. Možná ani ten meč tolik. Železný krumpáč si hlavně udělejte. No viděl. No. Já už mám 4, tak to už můžu krumpáča. Tady je crafting table. Hop. Už mám železný krumpáč. Jinak jsme se rozhodli, no, protože budeme točit ten Minecraft, no. Ale tady mám to modrý. Jo, to nic. No jinak Minecraft by mohl vycházet třeba každou neděli, no. Každou neděli by mohl vycházet. Asi jdu dělat meč děláte? Já ještě čekám. Děláš si meč, Jirko, nebo ne? Já ještě čekám. Akorát udělám brnění. Wow, spadly mi to bude 2 tyčky. Spadly ti tyčky? No to jsi sebral. Tak se když tak udělej, jdi do crafting table a tam je uděláš. Mám 6, dělej, tyvo, to než se vypálí. Zatím 14 minut, no, trvá ten animation. Já No, takže ještě teďka? čekám, až se mi to vypálí. Ale ty, jestli tady počkáte, tak já jenom doběhnu omrknout situaci u diamantů, jo. Jo, Tady počkejte, já si jdu jenom kouknout, jestli je tam hodně lidí nebo ne, aby jsme tam potom rovnou. Jak se vyrábí ten... tyčka, meč. Dáš si jednu tyč, do poslední třetí řady si dáš tyčku, doprostřed, a nad to dáš 2 železa. Jo. Já si jdu dělat to brnění. Takže helma. Takže už mám helmu. Ty vole, mě došlo, že mám málo železa. Boty už mám. No. Vůbec nechce to? Vypadlo ti to. Ty vole, já jsem ti to sebral. Tak jinak já vám tady ukážu, tady kde jsou diamanty. Akorát, že diamanty jsou tady až od nějaký, myslím, fáze 3, takže zatím tady nikdo není. Počkej, do dolní řady, co říkal? Do dolní řady dáš jedno. No. Tu tyčku. No. Ty vole, já jsem odhodil toho do prdele. A nad to dáš 2 železa. Nad tu tyčku. No. Sakra, mě došlo železo. Už mi chybí vyrobit jenom kalhoty a mám jenom 1 železo. Jirko, No, máš železo. počkej. Máš železo. Já si teprve vypaluju. No tak mi půjč mi. No počkej, já si také ještě musím vytvořit brnění. Tak nám je to někam, no už máš žádnou tyčku. Čít. Ještě já ti hodím, já myslím, že mám ještě nějaký. A je to trdlo, jak sama hrála. No, ajzo. Jirko, půjč mi. Hele, dobrý, já už mám 3, už mám zase 3, nechápu jak. Ale potřebuji ještě kalhoty vyrobit, ty vole. Teď jsem zapomněl nějak, jak se vyrábí, ale já na to přijdu. Jak toto vyrobím ty oblečení? Na to přijdeš, podle toho, jak to vypadá, tak na to přijdeš. Jirko, pojď sem, pojď mi hodit kus železa, potřebuji asi. No počkej, mě jenom ještě vůbec vyjde, víš. Jo, dobrý, tak už mám boty. Je železo. Potřebuju železo. Tak mi teď zrovna železo došlo.
Ale já si jdu ještě odčarovat Jo. krumpáč. Na mě někdo zabíjí Nexus. Ne, zabíjel. Jo. Mhm. Já potřebuji železo. Štáhnu. Takže dřevo. Hele, tady je. Já už nemám. Mně chybí jedno železo na to, abych mohl mít abych mohl mít kalhoty. Jirko, máš jedno železo? No, mám jich 8. To jsou zombíci, ty jo. Martin, chceš železo? No já jsem teďka natěžil, jsou tady ty... Tady ho máš. Počkej, mě se ještě vypaluje. Dobrý, zmizeli. Já to házím trdlovi. Sakra. Počkej, Jirko, já jsem tady teďka chvíli nebyl. No tak teď mi to můžeš ho... Jo, já mám 14, dobrý, dík. Já se akorát udělám ty kalhoty. Tak. Jirko, ještě mi jich 7 zbylo, chceš já? Jo, hoď mě. Jirko, počíš nějaký železo. Počkej, já teď dělám směnný obchod. Jo. Jirko, tady ty modrý kalhoty, co jsme měli na to, tak to můžu tady dát do bedana, to je zbytečně, abych to tahal. No, jinak... Jirko, máš nějaký železo? Jo, na Martine, chytej. Bachaj to, nehodíš... To... By ti to jinak vrátil. Trdlovi. Okay. Ježišmarja. No, jinak ten Minecraft by mohl vycházet... Tak už jsme ve fázi 3. Ježiš, mě tady... Jo. Kolik potřebuji na helmu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne, 7 no. Takže tady to můžu vyhodit. Co ještě můžu vyhodit? Hej Jirko, ty modrý věci. To ještě ne. Ty si nech u sebe klidně. To trdlo už jde na diamanty, tyjo. Toho tam akorát hned zabijou. Jo. No protože v té chvíli se přistupnili, že? Tak ty tam naběhne co úplně nehorázně moc lidí, že? No jinak jsme s klukama nějak tak uvažovali nad tím, že by mohly vycházet klidně 2 videa z farmingu týdně. Co kluci, co na to říkáte, jak jsme se dohodli? Jo. No a podle ohlasu na Minecraft by taky mohl vycházet častěji, že jo? Martin, ještě železo? K těm Já řeším helmu, dobrý. Helmu by jsem měl. Has? Martine, nahážli mi to železo, já ti to vyrobím. Já dobrý. Já A to chci přijít sám. Já nemám co dělat. No. Kolik potřebuji na kalhoty? Už tak to nevím. 6. Ne, 7. 7. Jsem tady trochu jumpoval, no tak mi to ubralo. A to jsou boty. Martě, ještě ti hodím zbytek železa. A už bychom mohli jít na diamanty, hele. A už. Pojďme na to dělat. Teďka ty kalhoty. Ale musíme se chránit, hoši. Už bude, za chvíli Jo, bude... a jako kdyby... Jirka, kolik potřebuji na to
tričko, jakoby. Kolik máš železa? Tam 6. To No, já jsem ti málo, stačit to už je nebude, málo, no. co? Kubo, máš železo? nemám, já jsem ti všechno. Takže nech to modrý, Martine, a No, máš tak železný Jo, meč? hele kluci, kdyby mě... Martine, máš no. meč? Nemám. A máš železný krumpáč? Kluci, Jo, to jo. Tak pojď jdem na diamanty. kdyby to... No počkej, já jsem tady teďka šel těžit Jo, železo. Jirko, kdyby... Už mám do prdele něco říct. Kdyby vás někoho zabili, tak choďte za sebou a když tak seberete ty jeho věci a můžete mu je pak hned dát, jo? Jo, počkejte. Jo, Jirko? Já teďka těžím železo, jo. Martine, vyplni se na železo a pojď sem nahoru k nám. A jdu. Půjdeme na diamanty, jo? Já půjdu první a vy půjdete za mnou. No, kdyby si náhodou chtít, tak to za tebe vezmeme. No, jasný. Tak pojď, Je. Martine. Pojď, Počkej, kde jsem? otoč se a pojďte. Jo. A ještě si potřebuji to tričko udělat. Na to prč teď konc. Jirko, počkej, jak běžíš rychlejš. Pojďte. Jde Ale nás... někomu vypad krumpáč, už ho mám. Ale tady někomu padají věci. No. Jo, on vám hází věci. No, aha. Jdete? Pojďte. Chci asi spojit. Jdu. Fáze 3. To teda moc rychle. Fáze 3 už. Tak hrajeme už 24. Kámo, ten most, no. Jirko, kde seš? Přelezte ten Já most, nevidím tak tam Jirku, jsem. no to je jedno. Jirko. No. Pojď Martina. Ne? Jo, to je tady, tak co díváš. Kam jde? No, teď je libově slyšet písnička, no. Díváme se na novou. Kámo, mě to někdo sebírá ty diamanty. A má se topím jak svině. Ano, mám rád vodu, tyjo. Hoši, já jsem mrtvej. Já si zrandu. Jo. Nevím, kde jsi byl, no, tak jako ty vole, když ty nemůžeš... Mě už taky zabíjej. Teď do mě bije jak svině. Už budu taky mrtvej. Už jsem mrtvej. Hajzl, vole. Jirko, kde seš? Já už tam běžím znova. Ale teď nemáme ty věci. Na to risknu. On je po mně. Jsem mrtvý. Dobře, vyšel. Ale Jirko, ty věci už tam nejsou, už je sebral, protože ty nemůžeš držet s náma, ty musíš prostě rychle dopředu a ne, aby si šel s náma, vole. To je prostě kretenismus, ty vole. Teď to tady můžeme hrát nejít. Když ti řeknu, vole, pojďte za sebou, ne, ty musíš rychle, že jo, Martin? Tady zase na železo. Nemusíš nejdřív kupák si udělat zase znovu. Shit, tady byl zelený. Jo, když však nás omluvte, když budeme zprostý, ale... Tady zelený. Tady v těch anilejšnech. Tady v těch anilejšnech jako nebejt prostý, to je celkem umění, no. Sami to znáte. Já jsem si natěžit hodně železa. Také musím jít. Jak se vyrábí ten železný krumpáč? Ty pičku, jsem ti to říkal jednou, ty vole. Řekl. Všechny krumpáče se vyrábějí stejně, vole. Dáš do prostřední řady 2 nad sebe a nad to, a tu celou řadu dáš do prostřední řady, jakoby nahoru, dáš dvakrát tyčky. Tyčky nemám. Tak to si musíš jít udělat, protože já už je Hm? No a nad to dáš do té poslední, tam dáš prostě to celý vyplníš. Když mi to dáš, tak já tě když tak udělám. Na Nelejšem už trvá teda 27 minut, no. 27, no.
Jinak kdybyste si s náma chtěli zahrát, no, tak máte příležitost. Ježiši, já jsem tady rozbil koleje. Jirko, ty kde ty seš, prosím tě? Prosím tě, já už si jdu zase těžit železo. No, já už taky tady těžím. Jinak kdybyste si s náma chtěli zahrát, no tak jsme na těch serverech, tak jsme na tom Stylecraftu většinou hráváme. No. Naše jména jsou, Martin se tady jmenuje teda martygame.cz, Jirka se jmenuje Kod 555 a se jmenuje Kubo 1239. Takže. Jinak ve fázi řešení je ještě DayZko, že bychom mohli natáčet, ale to je fakt ve fázi řešení, protože ještě nějak tu samotnou hru jakože nemáme. No jinak, nevím, co bych nějak tak k tomu řekl, no, k tomu našemu kanálu. Myslím si, že je to celkem v pohodě, co kluci řekněte na to taky něco. No. Jinak shlédnutí celkem nabývá. No jinak dneska je čtvrtek. Včera byla středa, to jsme natáčeli farming, toho uvidíte v pátek. Dobrý, mám železo, to je dobrý, mám 5 železa. No, takže to uvidíte v pátek a tady to uvidíte asi v neděli, ten Minecraft. No a po včerejšku, vlastně včera jsme v tom videu něco tak říkali k tomu našemu YouTube kanálu, no tak dneska už jsme celkem vychladlí po tom, co jsme včera s Martinem řekli, že jo Martina? Ano. No to uslyšíte sami, teda ten pátek. No. A asi si myslím, že ten Minecraft možná nebude mít, nebo nevím, no. Některý zastánci Minecraftu určitě nám ten like dají, no, ale chtěli jsme taky nějakou novou hru, protože kdybychom točili pořád jenom farming, tak tady to video bude tak Fáze čtvrtá. Už je 4, no. Jirko, na kolik že to je fází? Na 4. Na 4, už bude konec, viď? No ale až ještě za dlouho. A potřebuji vyrobit ty tyčky a mě to nejde. Shit. To spíš takhle vyrobit. Hej kámo, červený Nexus dostává jak svině. Jo no, dostávaj. My máme teda jenom 70, kdy zelený Nexus ten má teda nejvíc. A co máme, to mám zvlád už. Ano. Ale mohli bychom se s někým spojit, kdo to jako tady máme. On zatím jenom vás dva, ale tady nějaký Gianton. Žlutý furt dostává. Hele, červený už není. Já vím, no. Ježiš, já potřebuji ještě tyčky, kurde. Jakubu, ať dělám dřevo a vyrobí. Ty neumíš vyrobit do píči tyčky. Ukaž, já tě je vhodím, já už jsem je udělal. Tady jsem tě je hodil před sebe. Máš je? Máš je? Ne. A šel jsem na ně, ale. Máš je, vole, protože já už tě tady nemám. Taky ne. Ty král. No, teď je hodím. Teď je seber. Dobrý, jde teď. Sorry, přišla mi zpráva, on to zastává. Nějak když nám napíšete do komentářů, tak s váma budeme hrát jako ve spojení, můžeme hrát v tom stejném týmu. Dobré, kompaktně. Můžeme spolu někdy natočit, že jo, Martina, víš co teď myslím?
A to jenom když nám napíšete, nebo na Facebook nám napište, to je jedno. A za těma jménama bude mít asi zkratku v závorkách JT. Jako YouTube. Železný krumpáč. No, rychle šel to železo. Ty vole. Už to nemám nějak moc věcí. Tak, kolik už máme zase železa, už máme zase 3. Tak. Tak. Kalhoty mám. Kolik máš, Kubo, železa? Jirko, prosím tě, měl jsem asi 30 kostiček, takže... Já teď čekám, až se mi vypálí. Já se právě těším. Hoši, pojďte rychle, ničej nám Nexus. Jo. Ne, už ne. Dobrý. Jdu. Dobrý, Kubo, už ho neničej. No v pohodě, kdo to byl? Z jakého týmu? Ničej, jdi tam, dělej, jdem tam. Ničej ho, rychle. Jdu dolů. Já taky. Ty, to mě zabil. Ty vole, tak na to už se můžu vysrat. Já zabil jeho, Kubo, já ho zabil. Je tam ještě jeden. Dobře. Jirko, ještě jeden tam asi je. Potřebuju tyčky, Martina. Martina, kde seš rychle tyčky, mi? Já jsem tady u železa. Už ho mám, už jsem je zabil. Tak jdu nahoru, já tě dám. Dobrý, už nepotřebuji, v pohodě. Okay. Jsme tam chránili Nexus. To mě hned zabili, hajzlové. A počkej, ty jsi vzal, Jirko, ty moje věci tím pádem, ne? Jo. Tak pojďte, no, hoši. Jdu ale rozdávat železo. stačí mi kromě helmy, kromě helmy 19 železa? Naházej mi to, šané. Dobrý, Jirko, dík. Železný... Ještě, že jsme tam šli spolu. On měl železný brnění a měl ho to, jak se tomu nadává. Očarovaný ještě. Martina, pojď sem, já ti naházím to, co mi zbylo. No, jsem tady. Jo, tak počít, tak stůj. Tak, tady máš kalhoty. Jo, sorry, tě helma. Kalhoty. Teď to musíme hlídat, hele. No a nic nemám. Musíme to hlídat, no. No, já mám helmu. No, takže on 2 helmy. Tohle potřebuji ale již ráno. Kamo, Jirko. Řekl se akorát dám vypálit železo. Jirko, tak já tady teda strážím. No. Ne. Gigaton. A někdo už. No, už je to Ty vole. Kurva, to jsou... No, zelený to asi vyhrál teda nakonec, hoši, jak to vidím. Dobrý, náš Nexus je zatím v pohodě. Já tady teda čekám dole, kdyby náhodou někdo přišel, ale potřebuji melouny. To natěžit, no. Někdo zabíjí zelený Nexus. Kubo, toď se na mě. Hej, kámo, stříbrný, Jirko. Zlatý, kámo. Teda zlatý. Nexus. Jak to poznáš, že nám do něho bijou? Tamhle to mizí, to nevidíš? No, tyva. Zabij ho, zabij ho.
Dobrý, Kubo, dobrý. Ale tady je lahvička nějaká, nevím na co to je. Jo, Kubo, počkej tady, já si rychle očaruju zlatý meč, jo. Jo, tak dělej. Už to chrání. Hej, kámo, my snad vyhrajeme. Ty vole. Jirko, seš to ty, kdo sem jde dolů? Jo. No dobře, protože Já jo. si ještě rychle očaruju ten zlatý, kdyby sem náhodou někdo vlád. Kámo, mi se ten zlatý očaroval, tyjo, na 3 nerozbitnost, ostrost 4, odražení 2 a kořist 3, kámo. Tam já mám nějakou lahvičku, ale ona je asi prázdná, tak ničemu. Teďka si takhle tady stoupnu za roh. Kámo, tam bych se mohl schovat, já takhle dolů, hele. No, tak jen tak dolů si vlez, kdyby někdo přišel, tak hned prostě do něj. Já tam nemůžu jít, ty vole. Můžeš tam jít, vole. Jo, už dobrý jsem. A počkej, takhle tam, jo? Jo. A budu tady za rohem hlídat, jo. Kdyby někdo přišel. No už natáčíme nějakých 40 minut určitě, ne? No. Jak tady v tom videu jsme vám toho moc neřekli, protože jsme do toho zažraní. No, takže každou neděli by mohl vycházet ten Minecraft. No. My jsme ani nenapadli nikoho Nexus, viď? Jsme jenom takový ubránci, no, dneska teda. Ty vole 4 vs 2. Hlavně. No, takže v neděli by Fáze vyšel 5. Minecraft. Naběhla fáze 5. Ta naběhne, když ještě není rozhodnuto. Právě. Kubo, pojď, buď tady furt ještě. Asi jdeme bojovat, hošane. To nesere. Modrý tým, vole. Kubo, já se ti teď hodil lepší meč, jo, železnej. Jo, očarovaný dík. Pryč. Vyhráváme, kámo. Jo, ale o 4 jenom, no já si myslím, Tak když že se někdo teďka nás přijde, teď tak ten nebude mít šanci, protože když bude mlátit do tebe, tak já ho prostě vezmu ze zadu. No, teď jo. A hlavně ty máš ten dobrý máč. tak Jo, pohoda, no, jo. já ti dal ten můj druhý nejlepší, který jsem měl u sebe. Lepší u sebe nemám. Já se najím ještě, kdyby náhodou někdo přišel. Počkej, kde jste? Já, Dole u Nexusu, v té pyramidě. Martine, hlídej to nahoře, kdyby sem někdo šel, tak nám to hned řekni, jo. My jsme tady tak dobře uschovaní. Ok, já si nedám meč, ok. A když tak ho hned zmí nahoře. Já vidím nahoře Martina, jak tam stojí. Já taky. Jo, ty vole, jsem se tě lek. Já jsem tady tak dobře schovaný, že ono nejsem moc vidět, že jo? Dá to nějaké modré. Giga to, nebo jak to ne. Jde k vám. Jo, modrej. Modré. Jo, tak to je dobrý. Jo, jde sám. Zatím nikdo. Ten už má dia, kámo. Jdem ho zabít. My ho nemůžeme zabít. Já pořád nemůžu přijít na to, jak se robí tričko. Tyčka. Tričko. Vynecháš nahoře uprostřed, to vynecháš a všechno jinak zaplníš. Prostřední řada úplně nahoře. Kámo, tak tady ten zrovna s tím diabrnkem by měli tyjo na greeny, tyjo. Tu schráníme Nexus. Já si takhle stoupnu hned vedle něj, kámo. Dobré, už jdu nahoru. Pojď, Kubo, jaký stůj, ne? A když někdo přijde.
To kámo bude, jestli někdo přijde, ty. Shit. Půjde pryč, tak jdeme. Ne, teď mi říkal, když někdo přijde, je po něm. Jo, to si psal To ty jsem Kuba. psal já. O, Ale už fuj, dobrý. Dobrý, to je modrej. To je Martin. Jsem já, Ty jo. Já už jsem chtěl běžet a zabít ho, ty. Já taky, já už jsem tam běžel a zabít. Jo, se to blbě rozeznává. Běží zombík, jo. Já se bojím. Takže tady vidíte, že můžeme i spolupracovat. To je dobrý. Tady ty animačky jsou na dlouho teda, no. Doufáme, že to video bude mít nějaký úspěch, aby jsme mohli natáčet dál. Kámo, tady to ještě na dlouho. Doufám, že útočí na to YouTube. Protože na něj nikdo neútočí. To seš ty. Běží? Ne, já jsem ty, jak jsi běžel. Je tady zelený, je tady zelený, je tady zelený. Běží dovnitř, běží na něj. Dělej. Mám ho. Hezky. Neubral ani jednu neubral. Hezky. Já říkal, že nemá šanci, kámo. Pěkně. To bylo rychlý, kámo. Pojď si plácnout. Pojď. Teď. Dobrý. Ale ona ten nechal na volně. Kubo, Martine, před pevností je další. Běží do pevnosti, viděl jsem ho teď. Kubo, schovej se. Já vůbec nevidím. Mně to nejde schovat, kámo. Dobrý, tak zůstaň tady. Já ho viděl, jak běžel do pevnosti. Trochu. Dobrý, už jsem schovaný. Důvod reklama. Hej, byl vyhozen a Hyundai Dave says důvod. Martin, vidíš tam někoho? Zombíka. Tak to byl asi zombie. Hezká práce. Jo, no, ten neměl šanci. Ještě když měl obyčejný brnění, tyjo. Já čekal, že to prostě bude nějaký s diabrnkem, tyjo, a on přijde v obyčejný. Ale luk je asi... To asi těžko vyrobí to. Luk jo, no. Luk nevyrob. Já jsem to postavil, víš co, na střechu, no. Nebo no, prostě, kdyby jsem střelil od dola. To video bude mít tak 50, tyjo, to bude mít tak hodinu a 20 minut, jako to bude hodně dlouhý. Takže doufám, že se u toho nebudete nudit. Doufám, že už někdo přijde, už se zase nudím, kámo. Kubo, počkej tady. Já se doběhnu mrknout nahoru. Dobrý, je takový čisto. Fuj. Ty vole, zase táta. A to byl ten Gideon, jo. Ten tam na ně má i tu točí, ten má samý dialog. Fuj, ty vole. A však tady byl tam ten. Ne, no to je Jirka, sorry. No, to je Jirka. Já se tam proknout, taky už potřebuju ven, už tady jsem hodnou. Hele, tyvo, tady jsem někoho viděl, venku. Doufám, že to je Martin. Jo, to jsem já. To je akorát zombie. Jo, to je Martin. Kam ti takový nepříjemný pocit, když tady stojíš sám, tyjo? Právě, no. No, nevypadá to, že by na nás někdo šel, no, ale nikdo nejde ani na ně, no, takže tyhle, kámo, teď to přehodí do fáze 6 a ukončí se to samo, vole. A co, že se na něho čeká nahoře, na schodech, tady někde, za tajstvím. A na prd. Tady u toho Nexusu to můžeme aspoň ho odrážet, víš co, ale... To je voda. Nejbližší je zatím zombie. 2. Kámo, tady to bude dlouhý video jak svině. Naše nejdelší zatím asi, no. 47 minut, 8. No, takže natáčíme tak 50.
Ne. Začali jsme natáčet, když to bylo na 5 minutách, takže natáčíme 40 minut. No, tak to bude tak, 42 minut. 42 minut, no. tak budeme tak hodinu a 2 minuty by to mohlo mít. To Tak video. co, Martine, nejde nikdo? Už tak, tady, Jinak- kámo, tady už je strašná nuda. Nebarno. A opět to potom když tak rychle zaběhnete. Ale je tady zelený. Jo, je tady zelený. Tamhle kouká. Kubo, pojď zpátky, Kubo. Schovej se. Mám jí na něj nebo čeká. Ne, čekej. Čekej. Jde na mě. On ví, že tady jsem. Hele, pojď Jirko, pojď se připravit. Takhle tady stůj a pojď se připravit, on se lekne rečí. Už je. Jo, Kubo. já se bojím. Hele, už je. Dobrý, teď znovu ten samej. Bacha, vezmu ho tady. Co? Ty vole, už je u Nexusu. Dobrý. Skyr. Kámo, ten nám ubral, ty vole. Já vůbec nemůžu toto nějak. Hezky nás obelstil. No to jo, kámo, protože on je tady asi 30 cest, kámo. No konečně jde nějaké modré dílo. Tak a budu čekat tady na schodech. No. Kubo, nesmíme se nechat zmát, i když půjde do uličky. Musíme tady furt stát. Teď jo. To bylo trochu chybo, no, naše školácká. Jinak jak budete vidět asi na Jirkový dolní liště, tak natáčíme v 9:30 večer. A v 6 ráno stává. Já nevím, ale právě... Jako já budu schovaný tady, jo, u Enchantu budu takhle schovaný. Ne, ona se neskryje, ta lišta tam zůstane, si myslím. No jo, dobrý, Gideon má diamantový ten. A jde k vám dolů. Má diamantový brnění. Bač, asi. Když tak kdyby se ptal, proč jsme to neuchránili, tak řekneme, že prostě jsme se nestihli. A chtěl by to být jeden. A to mohlo vždycky proběhnout. Kde je zombie? Takže tady to video je dosti zdlouhavý, Jirko, to ti zabere paměti, ty krávo. Tak já už jsem venku zase. A už mě to nějak nebaví. Jakoby tak zariskujem, ne? Já bych šel normálně k ním. Pojď, dám, Jirko. Tak počkej, Kubo. Martine, dám ti železo, jo, a zůstaň tady, pojď sem, Martine. A asi těž jenom, ano, dobrý jdu. Zůstaneš tady a já ti dám to, a kdybychom chcípli, tak nám to vrátíš. Pojď sem, já jsem tady za tebou. Za tebou jsem. Kriple, za tebou. No tady. Já ti naházím, tady to ti hodím. Tady to ti hodím. A nech si to u sebe a my s Jirkou jdeme zariskovat. Jirko, pojď. Počkej, já zjistím podle kompasu, kde jsou grýně. 15 železák, železný krumpáč a železný máč. Kubo, Nexus se rozbíjí krumpáčem, jo. Já krumpáč nemám. Počkej, krumpáč. Zelený! Daj. Vidím. Tyva, pronik, dělej, Martina, rychle. Jirko, seš tam na to sám, dělej. Na to Přijde. Ty vole. Je? Je po něm, dobrý. Je po něm. Dobrý. Ne. Jo, dobrý. Jo, je po něm hezky. Pěkně. Jo, já ho zabil zase. No, Oší. to je jedno, ale prostě... Nevím, to je furt jeden a ten samej, kámo, podle mě tam je jenom jeden u těch greenů. Já bych normálně na ně šel, ty vole. Martine, hlídej Nebude. a já jdu zatím na ně. Ale potřebuju krumpáč. Počkej, Kuba, tak ho mám, ať ho dám ten tvůj. Jirko, počkej na mě. Jirko. Hoďme ho. Tady. Dobrý, mám ho. Pojď, Jirko, jdeme. Kde seš? Tady, Kubo, Kde já tě nevidím. tady, Jirko, tam umelovnu. Se musím najíst. já se taky najím. Umelou. Doufám, že se prostě vrátí. Pojď, Jirko, Kubo, jdeme. já jdu podle kompasu, jo. Tak mi když tak kryj, nebo mě upozorní, kdyby na mě někdo útočil.
podle mě už se na to hodně lidí vyprdlo, protože to je fakt dlouhý, jako takhle dlouhé Annihilation jsme dlouho nehráli. Giganton zůstaň, jo, Martin píše. No, aby se to Jdu nedostalo. vás budu muset končit, jdu na vás, budu... Hele, Jirko, dělej, vracej se, jde na nás, píše to. Vracej se, Jirko, vracej se. Jo, už jdu zpátky. Martine, slez dolů, když tak. Jo, jdu. Gigaton, no, tak je nahoře. Jdu dovnitř. Já jsem tady. Jo? Dole. Kámo, hoší, tak já mu půjdu naproti. Jo, ne. Mám být dole, teda. Tak, si s tím trošku pohraju, doufám, že nemá dia. Já jdu nahoru. Snad to ubrání toho, že máte tam diamantovýho, tyjo. Jo, Šel dolů. Gigadon. Nebo Gigadon, nebo... No, Gigadon, no. OK, plus... OK. Projde, přeze mě to jde. Dobrý. OK. Jo, už jsem běží. Ale jsem Běžíš? nižší než já, jsem nižší než já, ale... Dělej, padej. No, já jsem mrtvý. Jo, Mm. tak Gigaton to snad zachrání. A běží k vám dolů. Ale já beru si svůj meč. Jo. A beru si všechno. Ty vole, Hele, on má diamanty, on má diamanty. no právě. Jsem mrtvej. Ale... No, ale to asi bají. Konec, prohráli. Hoší, já ho ještě stihnu zabít. Ten jejich Nexus. Jo, ale už jsme prohráli. My jsme prohráli, protože máme diamantovou tutu, Byl diamantový. takže mě zabil a potom zabili toto. No a něco jsem mu ubral životy. Tak aspoň to bude remíza, když já je tykon zabím. Zelení vyhráli. Oni vyhráli, no. Je tady ten. Ono stojí. Ty vole, zrovna musíme prohrát ve videu. No tak nevadí, no tak v dalším videu už tam teda vyhrajeme. Takže bychom vám chtěli poděkovat určitě za minulý videa, ve kterých bylo dost shlédnutí, dá se říct. Ale chtěli bychom více, hlavně ty odběry pro nás hrajou roli, jo. Když už se na to prosím vás koukáte, když tak hoďte odběr. Pokud byste si s námi chtěli zahrát, tak nám napište na Facebooku. Hajzlové vyhráli. Ne, Jirko? Mám dobrý. je. Máš je, no, hezky. Tak nám napište na Facebooku, Hezky. nebo když tak tady budeme někdy hrávat, tak určitě, že nás tady možná uvidíte. Tak, je to remíza, jo? Ty Takže jsem jsme natěš- neprohráli, bacha na to. No, takže jsme... Jirka nás teda zachránil. Těše melouny. Tak za 22 vteřin skončí Annihilation. Tak, Takže pokud se vám video líbilo, dejte like nebo odběr, sdílejte naše videa, určitě sdílejte naše videa a můžete se těšit určitě na další Annihilation, nebo nám napište nějaký minihry, které byste chtěli, aby jsme hráli. Server Closet. jo. Takže loučí se s váma Jirka, Čau. Martin, Čaute. A Kuba. takže u dalšího videa ahoj. Čau. Čaute.